Takže čus lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa. A dneska je ten den, kdy se dozvíte, jak to dopadlo s pojízdným studiem. Jestli se dokončilo, co se udělalo s prachama, jestli prachy stačily, nebo se musel něco doplatit a tak dál a tak dál. Vy ale asi už tušíte, že v tomhle videu pojízdný studio uvidíte. A je to tak, protože my máme konečně náš projekt u konce. Byla to dlouhá cesta, měli jsme tam spousty překážek, ale nakonec se nám to povedlo. Tak pojďme se mrknout, jak to probíhalo. Jdeme na to. Jak víte, tak to měla být dodávka. Jenže s dodávkou byl velký problém. První problém byl ten, že byla nebo že je koncipovaná jenom pro 3 osoby. Ale my když chceme jezdit s kameramanem, s Honzíkem a s dalšíma lidma, tak bychom tam museli přidělat sedačku, museli bychom to všechno homologovat a bylo by s tím obrovský trápení. Navíc by se dodávka musela zateplit, připravit a stálo by to opravdu velký peníze. Tak nás napadlo, že bychom to udělali trošičku jinak. Že seženeme sice dodávku, ale už trošičku připravenou na takovýhle skvělý pojízdný studio. Úplně největší adept, který by na to byl úplně ideální, byl Ford Transit Euroline. Jenže Ford Transit Euroline je poměrně vzácné auto. Ano, na bazoších pár je, ale není jich moc. A jsou poměrně dost drahý. My jsme teda nakonec ale jedno Eurolina sehnali. Sice to nebyl úplný krasavec, měl svý mouchy, ale přesto ta cena byla příznivá. Byly tam úplně v háji brzdy, to znamená kotouče, destičky. Ty jsme samozřejmě vyměnili. Další problém, který tam nastal, byl v ložiskách. Museli jsme koupit nový ložiska. A vlastně jsme zrepasovali celou přední nápravu. Samozřejmě takový ten běžný servis, jako je olej, filtry a další tyhle ty věci jsme udělali taky. Museli jsme nechat opravit klimatizaci. Museli jsme nechat opravit vlastně bufík, což je přídavný topení. Muselo se tam udělat spousty a spousty věcí, aby to auto bylo v tom stavu, ve kterým ho chceme. Tohleto všecko máme hotový, ale samozřejmě my potřebujeme ještě udělat ten interiér. Vy jste už pár videí viděli, když jsme s Honzíkem jezdili po Praze večer a scháněli jsme něco dobrýho k jídlu. A pak jste viděli i některé streamy, které už byly vlastně v novém pojízdném studiu. Jenže to auto, jak vidíte, tak nevypadá úplně vábně, je stříbrný, ale tu a tam jsou nějaký rzy, jsou tam nějaký nerovnosti na karoserii a tak dál a tak dál, takže to jsme všechno museli udělat. Každopádně, ta stříbrná barva není na ten polep úplně vhodná a ty díly, protože už asi v minulosti byl transit někdy bouraný, někdy lehce napředek, tak prostě ty odstíny té barvy neseděly. My jsme teda přemýšleli, co s tím, aby jsme to mohli dotáhnout do konce. A napadlo nás, že bychom na tom autě udělali buď celolak, anebo celopolep. A tak jsme scháněli firmu, která by do toho s náma šla, která by nám v tom pomohla. Protože samozřejmě polep takového auta je poměrně drahá záležitost. Takže jsme našli už na konci března jednu firmu na polep, s kterou jsme se domluvili, bylo to všechno dohodnutý, ale bohužel to bylo furt takový zdlouhavý. A nakonec už byly prázdniny a pořád auto polepený nebylo. Takže jsme nakonec oslovili jinou firmu, která byla schopná nám to udělat rychlejš, protože už nás tlačil čas a my už jsme chtěli pojízdné studio mít hotové a hlavně jsme vám ho chtěli představit. Takže jsme oslovili firmu BB Company. Kluci neváhali a řekli, že nám s tím pomůžou, protože samozřejmě můj kanál znají a sledujou celou vlastně moji tvorbu a vědí, že i děláme pojízdné studio a chtěli se toho zúčastnit. Takže my se dnes vydáváme do firmy BB Company, kde nám kluci udělají polep. Samozřejmě nám ho neudělají teď hned, ale udělají nám ho a my se na to strašně moc těšíme. Takže sedáme do auta a jedeme do BB Company do Teplic. Jedem se za nima podívat. Takže jak jste viděli, tak my jsme dorazili konečně do BB Company v Teplicích, kde se uskuteční ta skvělá proměna našeho pojízdního studia, kde se vlastně udělá celopolep, udělají se loga, udělají se podpisy a auto bude vypadat konečně tak, jak má. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím vás. Tak jsme tu. Já vás vítám u nás BB Company na Teplický provozovně. My se zabýváme celopelpama, PPF ochrannýma foliema, teda to hlavně, tonováním autoskel a detailingem. A vy nám dáte tu dodávku dokupy. A my vám ji dáme dohromady. Já se strašně těším. Tak jdeme na to. Tak jo, tak pojďte s námi. Vašku, prosím vás, ukažte nám teda, co nám tam budete lepit na to auto. Budeme tam lepit tadyhle tu folii značky Oraka, řada 970. Je to taková antracitová nebo nějaká grafitová z pedletí. No. V čem je ta folie jako specifická třeba? Specifická proti laku je, že ta instalace je rychlejší, jinak ta příprava pro to auto je vlastně stejná. Když se ten lak je poškozený, musí se to proto připravit, dá to doplnit čas, brousit to pod vodou a pak se na ten připravený podklad lepí folie.
Je to jednodušší, než to auto nalakovat? Je to rychlejší. A normálně tahle ta folie může i domičky prostě, nebo dá se s tím normálně domičky, dá se i normálně voskovat. Mm-hmm. Naopak prodlouží se tomu životnost. Samozřejmě tou myčkou ta folie trpí stejně jako trpí lak. Super, takže tuhle tu krásnou, nádhernou folii z perletí budeme teď lepit na naše pojízdní studio. Tak jdeme na to. Takže my jsme nalepili vlastně auto, máme půlku nalepenou kaputu. Auto je prostě nalepený, lokálně se opravovalo, takže tam jde primárně o to, aby se to barevně sjednotilo, že se neřeší úplně detaily, aby to auto bylo jakoby udělané do topu. Řeší se, aby bylo barevně sjednocený a aby dál sloužilo na práci. Ono to vypadá vesměs jednoduše, to, jak to děláte. Že bych si řekl, to bych si nalepil taky, ale pak když vidím tu finálku, jak se tady dodělávají tu kapotu a právě ty detaily, které jsou toho důležitý, tak tam už je potřeba ty preciznosti, bohužel. No. Jsou složitější auto, tady to je jedno z jednodušších. To, která slyším, to je dobře. Takže já si teda nalepím víčko. Kluci mi to tady už takhle připravili vystřižený. Hele, takže já si tu folii mám jako stáhnout celou? Jo, tady se nadá celá. Takže takhle celou dolů. Jo, to je malý díl. A teď to mám nalepit takhle přes ten kraj. Vždycky s přesahem. Takovýhle stačí? Jo, stačí. To by už se to kroutě, že jsem tady nenalepil. Já se to lepit klidně zavřený, tak na to. Ježiš. Teď, ježiš. Už takhle od zhora to stírat, jo? Jo. Teď mám bublinku. To já zmizne. Tím, jak je to airlease, tak je se ho přejede. No jo. Má ten vzduch jakoby... To je hustý. Týma kanálkama vytratí. A teď to budu... Jo, počkejte, ale tady... To je ten výčnělek. Hustý, to je mazec. To můžeme, natvarujem to. Jo, strásně to nalepil, kámo. Já? Tak víčko máme hotový a já si myslím, že jsem hodně šikovnej, ne? Vašku, co myslíte? Je to docela dobře, no. Počkejte. Kde je ten druhý komparzista? To není Vašek. To, to máme dublery, jako Toma Cruise. Jo, takhle, jasně, dobře, dobře, chápu. Udělal jsem to dobře teda. Jo. Jo, je to pěkný. Můžete na brigádu. Kamera, zaber to prosím tě taky, člověče, si zabržděný dneska. Takže myslíte, že to je pěkná práce, že to umím? Mohl bych tady dělat, zaměstnáte mě? 100%. Je to krásný, vypadá to opravdu jako lák, jo. A teď se pustíme teda do toho boku, což bude vlastně úplně ta nejtěžší a nejdelší práce. Takže jdeme na to. Já to teda nebudu dělat. Bude to dělat Vašek, nebo kdo, já nevím, kdo to vůbec je tady ten pán. Ten druhý. Ten druhý, dobře. Tak to bude dělat Vašek Dabler a tady Dabler bude na to přihlížet. Jdeme na to. Přesně by tam sošá ta růžová na tom víc. Růžová Barbie? No, jasný. A kdyby to náhodou nešlo, tak se nás to prodá cukrová vata, že? Ale to zní jako business plán. A jsem si trošku rozkecat. Bá, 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 vole. Takže, takže máme tady druhý den a my jsme v BB Company. A už máme auto polepený, máme udělaný celopolep, takže auto už je úplně krásný, vypadá jak nový. No ale to samozřejmě není všechno, protože kluci dneska udělali loga, takže přijdou loga na auto, no a pak samozřejmě ještě ty slibovaný jména, těch, který přispěli na toto studio. Pak bude celkový odhalení našeho krásného pojízdného studia, kde vy uvidíte v celý svý kráse, jak vypadá. My jsme nalepili teďko reklamní polep, ještě nás vlastně čeká nalepit pak na boky seznam přispěvatelů a de facto máme hotovo. A já nevím, jestli jsme o tom mluvili, ale já bych to chtěl ještě zmínit. Vy totiž chystáte seriál v září. Ano. Na vašem kanále. Ano, bude to cesta vlastně s autama do 10 000 od nás tady z Teplic až k moři do Polska. My jsme viděli už nějaký teasery a musím říct, že se na to opravdu těším, protože to bude hodně zajímavý. Já tyhle ty cestovní videa prostě úplně miluju. Jako, takže... Bude tam jak z cest, tak i z příprav, co děláme. A vlastně i naše práce, co děláme na tom kanále. Takže kanál máte v popisku.
abyste se na ně mohli podívat. Dejte tam klukům odběr, jsou šikovní a těšte se na září, kdy tam bude tenhle ten seriál. No takže pro dnešek zatím všechno a uvidíme se pro vás za chvilku a pro nás za pár dní. No a my jsme z BB Company zpátky. Já bych chtěl tohletou cestou ještě jednou poděkovat klukům, protože jejich práce je neuvěřitelná. Nejenom, že auto polepli, nejenom, že udělali loga, ale samozřejmě udělali i světla, jak jste slyšeli, udělali i dalších pár detailů, jako jsou nárazníky, spotky, prahy a tyhle ty věci, které už vůbec nemuseli dělat, ale chtěli, aby to auto od nich vyjelo co nejhezčí. Samozřejmě nemohli jsme ze starého auta udělat nový auto, ale to auto teďkon, který stojí tamhle, vy ještě nevidíte, vypadá opravdu jako nový. My bychom jim chtěli ještě jednou poděkovat, protože jejich práce byla úžasná, skvělá, profesionální a jsme moc rádi, že nám s tím pomohli a že nám pomohli vlastně dotáhnout ten projekt do konce, protože to byl vlastně poslední háček, který nám tam visel a vlastně úplně ten nejdražší a nejsložitější. No ale kolik vlastně celá ta sranda teda stála? Cílová částka, která byla na HitHitu, byla 150 tisíc. Vybráno bylo nakonec 170 tisíc. Po odečtení poplatku z HitHitu a Comgate zbylo 148 tisíc. To je částka, kterou vlastně poslali na účet. Nákup auta a veškeré poplatky 168 tisíc. Nutný servis, brzdy komplet 6 tisíc. Nové gumy letní, protože letní byly úplně v háji, zimáky tam jsou ještě v pohodě, 15 tisíc korun. Repase předního podvozku 7 tisíc korun, olej filtry 4 tisíce korun, oprava bufíku 4 tisíce korun. Vybavení studia 17 tisíc korun. Počítáme do toho opravdu všechno možné vybavení, které tam je, což jsou držáky, klouby a tak dál, což všechno úplně tam teďko nemáme nainstalovaný. Další věci potřebné k natáčení 6 tisíc. Elektroinstalace, USB zásuvky, kabeláže, další různé věci, nemáme tam započítanou třeba ani novou baterii a tak dál, 5000 korun. A další drobnosti do interiéru, jako jsou vlastně byla oprava toho stolečku, jsou tam ty potahy, máme tam příbory, misky, různé skřínky a další věci, odkládací prostory, 4000 korun. Další náklady spojené na drobné opravy, jako bylo kytování, broušení a tak dál, je 10000 korun. Sakum prdum je to nějakých 246 tisíc korun. Z vlastního rozpočtu jsme do toho dali nějakých 98 tisíc korun. Je to taková hrubá cena, protože já jsem si to úplně nezapisoval do koruny, ale zhruba to sedí plus minus pár tisíc. My do toho ale nepočítáme polep, protože polep jsme dostali od BB Company jako dárek. Kdo by chtěl teď říct, že tohle je nějaká placená spolupráce? Je to spolupráce. Je, protože oni nám pomohli a my chceme pomoci jim. A určitě to není jediný projekt, který vy uvidíte a bude to určitě i další projekt na Fotroji garáži, který bychom s nima chtěli ještě spáchat. Každopádně, vy ale jste zvědaví v tuhle tu chvíli na naše pojízdní studio. Já jsem možná na něco zapomněl, protože na tom autě se dělalo opravdu hodně věcí. Pojďme se na ně podívat. Pojďme se to teď užít a pojďme se podívat, jak vypadá zvenkova a pojďme se podívat, jak vypadá v interiéru. Jdeme na to. Takže jak se vám pojízdní studio líbí? Já si myslím, že se to hodně povedlo, protože z takového ošklivého káčátka se udělalo opravdu krásný auto. A vy mi napište teď do komentáře, jak se vám tohleto pojízdní studio líbí. Jestli se vám líbí, anebo nelíbí. Zajímá mě váš názor. Každopádně my se budeme těšit, že se určitě s tímhletím pojízdním studiem někde společně potkáme s váma, s fanouškama, protože hnedka budete vědět, kdo v tom autě jede. A vůbec se nemusíte ostýchat a klidně za náma přijít a pokecat, protože my si s fanouškama pokecáme vždycky rádi. No a to si myslím, že z tohletoho videa je úplně všechno. My jsme tenhle ten projekt zdárně dokončili, tak jak jsme slíbili. No a teď se budeme těšit jenom na šťastný kilometry s tímhletím krásným autem. Pokud se vám tohleto video líbilo, a doufám, že jo, tak dejte like, no a kdo by chtěl vidět další videa, tak dejte odběr. Zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau, jedem!